Stánku, rebelanti a rebelantky, vítám vás draplavý dárku takéhoto random sheetu, budeme tomu říkat Dárkova denní rebelia, celkem slušný název. Budu prostě věci, co se mi za den přibližně stalo, alebo co se tento den bude dít, takže asi taký klasický random sheet vlog, já nevím, co to je, ale to je jedno. Hlavná věc je, že vždycky vás v tom videu budu o něčem informovat a sdělovat vám nějaké podstatné věci, co se děje. Takže já vás takto vítám hned krásně ráno z postelky. Dneska už mi začnou chodit první osadníci, první rebelanti a uličníci na můj byt. Takže začíná pomalý a jisto brutální víkend, kde nás bude na tento bytě. Na tento bytě nás bude 10. Tady vidíte, že mi pozadí ještě na dobré ránko hraje Faprelusův zaklínač. Faprelusův zaklínač. Takže, co bych vám chtěl hlavně sdělit. Prvá věc, dneska dojde Kuchťa s Chrisíkem, takže to začne být už ňoňoňo, takže budeme s Chrisíkem a s Kuchťou už dneska něco streamovat. Uvidíme ještě co, na večer to bude takým štýlem, že dáme CSko, rozhodli jsme se, že dáme CSko všických troch, krásně, takže by to mohlo být i ňoňo, myslím si. A další věc, potom budeme asi streamovat Bloodborne s Kuchťou ze začátku, nevím, nechci nic slubovat, uvidíme, jak to ještě dneska dopadne, ale večer určitě bude taký chillový streamček. Ježiš, já mám tu bradu bujnou, ty kokos. Bujnou bradu mám. A takže tak nějak, no, uvidíme, ale večer bude určitě stream. A zajtra už se mi začnou scházet vícero, ale to už vám povím k zajtrajší dárkovej denní rebelii. OK, takže ještě co bych chtěl informovat. Co se vám ještě ospravedlnit, že nebyly pondělí, úterý, středa streamy, jak jsem sluboval. Strašně já to sere, ale měl jsem ještě nějakou práci, musel jsem dávat ten byt do porádku, ještě ani není tak úplně v porádku, jak si myslím. Ale nějak ty porádky tu jsou, takže aspoň něco robil jsem, čistil jsem, umýval jsem, drhel jsem. No vidíte, bývat sám není len tak, jak to tak vypadá. Takže se vám chci za to mluvit, že nebyly streamy, ale ještě o tento víkend se to pokusíme nějak vynahradit. Dneska a zajtra by měly být určitě streamy, v sobotu nevím. V sobotu chceme mít len tak večer pro sebe, že si zahrajeme nějakou deskovou hru, Chrisík má donést. Takže uvidíme, možná až z toho vám něco natočím. OK, rebelanti. Takže já vám děkuji, že jste zhlédli tuto dárkovou denní rebeliu a doufám, že se vám tento štěl nějaký videk informačný bude trochu lůbit. Uvidíme, či to bude mít smysl točit, alebo ne. Samozřejmě lajky, palce, komentáře, sdílení, majte se krásně, píšte básně. Vyvajte si zbytek dňa a uvidíme se na streamikoch třeba. Čau!